Což vede k tomu, že si crashnou estrogen a pak x týdnů trpí prostě s bolovými kloubama, jsou bez libida, mají deprese a já nevím co dalšího. Tak, čus lidi, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se povíme o inhibitorech aromatázy. A samozřejmě tak nějak tuším, že tohleto video asi nebude to nejsledovanější na světě, že ho bude sledovat relativně malý procento lidí tady na tom kanálu, ale nějak mi to v zásadě nevadí. Je to prostě téma, který jsem chtěl probrat, protože věřím, že to může být nápomocný a pro spoustu lidí, kteří jsou dlouhodobě na hormonech. Takže tady v tom videu si vysvětlím mechanismy, na jakých principech tyhle ty látky fungují, vysvětlíme si rozdíly mezi nimi, vysvětlíme si jejich využití a pár dalších věcí. Prvně si vlastně pojďme říct, co to vlastně AIs nebo inhibitory aromatázy jsou a k čemu se používají. Jak už vlastně ten název napovídá, tak jsou to látky, které inhibitují aromatázu. To znamená vlastně potlačují funkci tady toho enzymu, který vlastně přetváří testosteron na estrogen. Už jsme se o tom vlastně bavili xkrát v x různých videích. Buď se prostě testosteron přetváří skrz 5-alfa reduktózu na DHT, a nebo právě skrz aromatázu na estrogen. Primárně se tenhle ten enzym nachází vlastně v nejvyšší míře v tuku, v tukové tkáni, takže logicky, čím prostě tlustější jsem, tím víc testosteronu konvertuju na estrogen. Inhibitory aromatázy jako takový se samozřejmě normálně u chlapů nevyužívají. U ženských je to jiný případ, tam se vlastně primárně využívají k potlačení růstu rakoviny prsu. Každopádně je prostě logický, že když mám, já nevím, 200 kilo a estrogenovou dominanci, tak nepůjdu a nezačnu brát anastrazol k tomu, abych vlastně srazil estrogen. Je samozřejmě x dalších způsobů, jak tuhle tu nadměrnou aromatizaci potlačit a konkrétně prostě u člověka, který je tlustej, tak prostě v uvozovkách jako jednoduše stačí zhubnout tuk. Stačí zhubnout většinu týhletý tkáně a ten můj hormonální profil bude samozřejmě najednou mnohem přívětivější. Takže to využití těch inhibitorů aromatázy je víceméně exkluzivní pro lidi, kteří přijímají exogenní hormony, primárně samozřejmě při cyklování suprafyziologických dávek testosteronu, případně jeho derivátů. Tyhle ty látky se samozřejmě dají využít i při TRT, ale zároveň samozřejmě nechceme úplně nutně do sebe cpát prostě dlouhodobý inhibitory aromatázy, když to prostě není vyloženě nutný. Jo? A samozřejmě ideálně by TRT jako takový by mělo být nastavený v takových hladinách, že nebude vlastně způsobovat nadměrnou aromatizaci. Jo? A pokud to tak je, tak samozřejmě může to být x důvodů, ale častokrát je to čistě tím, že mám vlastně extrémně nízký SHBG a tím pádem vlastně vysoký množství volného testosteronu a skrz to vlastně i volného estrogenu. Takže, jak už jsem říkal ve spoustě videích, někdy prostě stačí zvolit častější aplikaci a tím pádem vlastně dosáhnu vyššího SHBG a skrz to vlastně nižší hladinu volného estrogenu. Jo? A pak tady samozřejmě máme i využití post-cycle terapii, při tom, když se vlastně snažím navrátit tu svoji produkci po nějakém cyklu, tak i tyhle ty látky se tady dají vlastně využívat. Funguje to vlastně tak, že já vlastně systemicky snižuji estradiol a tím pádem si moje tělo vlastně myslí, že potřebuje víc androgenů a díky tomu vlastně navýší produkci LHFSH a to následně vlastně vyústí ve vyšší produkci testosteronu. Ale samozřejmě to není tak potentní varianta jako využití SERMu, to znamená selektivních estrogenových modulátorů, jako je klomid, enklomifin, tamoxifen, který vlastně blokují specifický estrogenový receptory v hypotalamu a tím pádem jsou v kontextu tady toho mnohem funkčnější. Takže konkrétně tímhletím se tady v tom videu asi nebudu úplně zaobírat. Můžeme to probrat třeba v nějakém dalším videu o PCTčku. Určitě bych chtěl v budoucnu nějaký další udělat. Nicméně látky, o kterých se tady budeme bavit, jsou tři. Je to vlastně anastrazol, letrozol a exemestan. Je to prostě taková svatá trojice, která se vlastně nejvíc využívá. Můžeme si tady ty látky rozdělit vlastně na dvě kategorie a to jsou vlastně sebevražený inhibitory a nesebevražený inhibitory. Do těch sebevražených inhibitorů patří právě exemestan a ten jeho mechanismus, jakým způsobem funguje, je takovej, že tahle ta látka se vlastně přibinduje k tomu enzymu aromatázy v tukových buňkách a zničí ho. Jo, proto se mu vlastně říká sebevražený. To znamená, tahle ta látka vlastně zničí určitý procento toho enzymu, což je samozřejmě závislý na dávce, ale jednoduše vlastně v praktickém využití to znamená, že pokud ho vysadím, tak ten enzym, to moje tělo, vlastně musí znova postupně vytvořit k tomu, aby zase vlastně konvertovalo standardní množství estrogenu. Takže to samozřejmě má několik výhod a nevýhod, potom si řekneme za chvilku. A ta hlavní výhoda je to, že pokud exemestan vysadím, tak vlastně nepřijde ze dne na den žádný vlastně rebound estrogenu, jako je to právě u toho druhého typu enzymu aromatázy. To znamená, můžu vlastně mnohem líp predikovat a kontrolovat tu moji hladinu, ale zároveň
Samozřejmě ta stinná stránka je taková, že vlastně pokud zvolím špatný dávkování a zabiju nějaký vlastně jako velký množství toho enzymu, tak musím následně počkat, a to celkem dlouhou dobu, než ho moje tělo vlastně zase vytvoří. To znamená, každý člověk se prostě liší tou rychlostí, kterou vytváří tu novou aromatázu. To znamená, může to prostě trvat, já nevím, klidně třeba 2-3 týdny. Jo? Je to samozřejmě individuální, ale může to trvat prostě celkem dlouho. Takže v tom je takový úskalý. Zároveň si ale já osobně myslím, že konkrétně s tímhletím inhibitorem aromatázy se pracuje mnohem líp, protože právě po tom vysazení z ničeho nic prostě nepřijde ten velký nárůst estrogenu. Jo? A za to naopak, když využiju anastrazol nebo letrozol, který se právě řadí mezi ty nesebevražený inhibitory, tak ten mechanismus je tam takovej, že tyhle ty látky se vlastně navážou na ten náš enzym aromatázy a dočasně sníží jeho aktivitu. A samozřejmě, pokud ho ze dne na den vysadím, tak ten veškerý estrogen, který se vlastně nahromadil při tom používání tohoto inhibitoru, tak se prostě náhle uvolní. A tomu se právě říká vlastně ten estrogenový rebound, při kterým najednou prostě po tom vysazení se uvolní všechen ten estrogen a díky tomu se násobně vlastně zvýší šance prostě na tvorbu gyna, větší retence vody, tvorba akné a dalších prostě x vedlejšáků, které jsou vlastně spojený s vysokým estrogenem. A já následně musím čekat, než se vlastně veškerý ten estrogen vyloučí prostě skrz moč a stolici a tím se následně vlastně sníží na tu normální úroveň. Zároveň, ale pokud ho vlastně krešnu moc nízko, tak pokud ho vysadím, tak ten můj estrogen je po metabolizaci téhletý látky opět funkční. Jo? Na rozdíl právě od toho exemestanu, který, jak jsem říkal, prostě vlastně ničí ten enzym aromatázy. Takže, jak říkám, v tomhletom kontextu já osobně mám mnohem radši exemestan, který se vlastně jako mnohem líp predikuje v tom, co s tím mým tělem dělá. A to samé, když třeba končím cyklus, jsem prostě, já nevím, těsně před PCTčkem, tak můžu exemestan úplně jednoduše vysadit a začít PCTčko a nemusím se obávat o nějaký náhlej nárůst estrogenu. Jo, za to, když jedu právě celou dobu třeba anastrazol a vysadím ho vlastně těsně před tím PCTčkem, anebo ho třeba i jedu celý to PCTčko, což vlastně může být taky jedna z variant, a až pak následně ho vysadím, tak můžu prostě zažít dost nepříjemný nárůst a právě pokud jsem třeba citlivý na gyno, tak klidně ze dne na den se mi může začít vlastně tvořit gyno, jo, díky prostě tady tomu náhlému nárůstu. Každopádně, pokud používám anastrazol, tak half-life téhletý látky je kolem 48 hodin, tím pádem logicky mi to vlastně ukazuje, jak často bych ho měl užívat k tomu, abych vlastně udržel stabilní hladinu. A zároveň taky, pokud si jdu dělat nějaký testy, tak je prostě ideální počkat aspoň 5 half-lifeů, standardně jako u každý jiný látky, aby se vlastně ta hladina stabilizovala. A tím pádem jsem měl prostě jako relevantní výsledky krve. Takže na testy prostě ideálně nějakých prostě 10 dní potom, co ho začnu vlastně v tom cyklu využívat. A co se týče dávkování anastrazolu, tak takový zlatý pravidlo, který funguje na většinu lidí, je kolem 1 mg anastrazolu týdně, rozdělený buď na obden dávkování, nebo prostě každých 3,5 dne, za každých 500 mg testáku. Samozřejmě, je to takový obecný pravidlo, každý aromatizujeme trošku jinak, někdo bude potřebovat o něco víc, někdo bude potřebovat o něco míň, ale říkám to jenom proto, abyste si o tom dávkování udělali nějaký obrázek. Zároveň ale samozřejmě, pokud tam mám víc látek, pokud tam mám třeba nějaký DHT deriváty, tak tímhletím je ten balanc naprosto změněný. A tyhle ty věci, které tady říkám, už neplatí. Jo? Takže mluvím čistě vlastně o použití bioidentického testosteronu. A co se týče letrozolu, tak u toho je to velmi podobný. Ta struktura téhletý látky je vlastně velmi podobná anastrazolu. Half-life je prakticky stejný. Rozdíl akorát v tom, že jedna tableta letrozolu je vlastně 2,5 mg. Takže prostě když jedu nějaký jako crazy cykly, mám tam prostě x gramů látek, tak bude jednodušší a zároveň levnější vlastně využít letrozol. Ale samozřejmě, zase je tam ta stinná stránka, můžu tím mnohem jednodušeji vlastně srazit ten můj estrogen na nulu, když si to špatně spočítám. Jo? A co se týče exemestanu, tak tam je ten half-life o něco kratší, kolem vlastně 30 hodin. Zároveň má docela jako znatelnou schopnost zvyšovat IGF-1, což může být celkem nápomocný vlastně při budování svalů. Zároveň snižuje SHBG, snižuje ho vlastně o dost víc než anastrazol nebo letrozol. Tím pádem mám prostě víc volných androgenů, to znamená vlastně silnější efekt všech látek, který v sobě mám. A co se týče dávkování exemestanu, tak pokud budeme brát vlastně za příklad zase těch prostě 500 testáků týdně, tak 25 mg exemestanu nějakým způsobem vlastně
rozdělený během toho týdne, třeba prostě v den aplikace, bude funkční dávka pro většinu lidí. Jo, ale samozřejmě zase nechci, abyste mě chytali úplně za slovo, je to jenom takový jako doporučení na takový standardní dávkování, abyste se měli prostě čeho chytit, od čeho se odrazit. Jo, takže tohle bylo takový jako základní vysvětlení ohledně inhibitorů aromatázy a jejich dávkování. Mám už připravený video ohledně vlastně funkce DHT derivátů, který jsou vlastně schopný nahradit inhibitory aromatázy, takže pokud je vlastně umím používat v ideálních poměrech, tak následně vlastně nemusím tyhle ty inhibitory využívat. Jo, a samozřejmě mám taky v plánu udělat video i o přírodních látkách, vlastně k potlačení aromatizace, což může být taky nápomocný pro spoustu lidí třeba na TRDčku. Zároveň ještě nakonec, aby tady to video nebylo nějakým způsobem špatně pochopený, tak zmíním jednu věc, už jsem ji zmiňoval tisíckrát. Samozřejmě estrogen jako takovej je velmi důležitý. Je naprosto zásadní vlastně pro ideální cholesterolový profil, pro libido, zároveň je prostě protektivní v ohledu vlastně kardiovaskulární soustavy a taky je neuroprotektivní. To znamená, chrání vlastně náš mozek. Takže ho rozhodně nechceme crashnout jenom proto, že se náš estrogen dostal lehce nad nějakou referenční mez. Jo, spousta lidí vidí prostě estrogen lehce nad referenční mezí, začnou panikařit a okamžitě tam prostě nahodí vysokou dávku AI, což vede k tomu, že si crashnou estrogen a pak x týdnů trpí prostě s bolovými kloubama, jsou bez libida, mají deprese a já nevím co dalšího. Takže je prostě důležitý s tím pracovat rozumně a nepanikařit jenom proto, že vidím nějaký červený číslo na papíře. Jo? Takže tohle je všechno pro tohleto video a děkuju vám za sledování. Pokud mě chcete podpořit, tak můžete využít můj 10% slovový kód na Brain Marketu. A zároveň pokud jste tady poprvý a zajímá vás podobný obsah ohledně hormonů, ohledně výživy, ohledně suplementace, tak mi dejte odběr a mějte se. Čau.